Davide, tak když se Jardovi tak líbí, jak je Litvínov nahoře v tabulce, samozřejmě krásně se na to kouká z vašeho pohledu, 10 výher v řadě. U tebe je to opravdu jako den a noc. Jsi znovu zrozený. Čím myslíš, že to tak je v porovnání s uplynulou sezónou? Tak zase nějaký nový impuls, nový tým. Zatím musím říkat, že i bez ranění, což je pro mě taky hrozně důležitý. Velká role samozřejmě i hraje brácha. Už máme odmala takový pěkný vztah prostě. Takže tam to je určitě u toho velký. A celkově si myslím, že jsme si sedli i celý ten tým. Věří, každý hráč věří tomu vlastně, co máme nastavený. A cítím se dobře, doufám, že se budu cítit i takhle dál, ale jak říkám, no, hrajeme, myslím si, že celý tým dobře a doufám, takhle půjde.